Čau, kvůli těm zase dalšího videa a v tomhle videu se kouknem na nový unboxing, který se jmenuje Treasure X, neumím to vyslovit. Je to takový vydlabování, dá se říct, nebo hledání pokladů se to jmenuje. Ale můžeme se rovnou na to vrhnout, takže chvilku počkej. Takže je to vlastně takováhle krabička, jak vidíte. Takováhle krabička. Tam různé věci, trošku to tady zabáme. Ale to uvidíme, všechno uvidíme. Takže takovouhle krabičku jdeme otevřít a se jdu z nůžky a chvilku počkejte. Takže lidi, jsem zpátky, tady mám ty nůžky a jdeme to rozdělat. Nějak to tady zkusím rozdlabat. Takže už to nějak bude tak. Vypadá to nějak takhle, je to strašně dobrý popol pro mě. Myslela jsem to na Vánoce samozřejmě, taky to točím o Vánocích, jo, samozřejmě. Takže nějak to zkusím otevřít, já to nechci nějak jako rozbít, protože si tu krabičku chci nechat. Ne. Vlastně ten vršek mi je úplně jedno. Tak. Tady nám to píše, že 30 sekund to máme. Nějak nám to. Jo, tak, takhle jo. Tak to můžem. Tady nám to píše, že na 30 sekund to máme dát do vody, která jakože jako úplně je puštěná, já mám to tady otevřené. Tady by mělo být někde, jo. Tady je vlastně, ještě počkáme chvilku. Tady je taková mapa, to samozřejmě, jestli se na to chcete kouknout na originál, tak se koukněte link pod videem. Tady je taková mapa, kde jsou takové věci, co tam můžete mít, a tady jsou všechny věci, kde jakože postupně půjdete. A tady je, čím to budeme vykopávat. A budeme to vykopávat. Nějak mi to nejde. Ježišmarja. Dobrý. Já teď tímhle to budeme vidět. Teď tím to můžeme nějak vytluvit toto. Tady tímto. Trošku mě bolí o lidi záda, tak se nedívte, kdybych se občas cuknul. Jenom to rozdělám a hned jsem zpátky. Takže lidi, je tady takováhle. Je tady to, co to budeme vydlabávat. A tady je takový coin, takový penízek, ve kterým si najdeme všechno, co by v tom mohlo být. Takže půjdeme nejdřív asi na ten první. Trošku vám to přiblížím, abyste viděli. Tady. Takže nejdřív půjdeme asi tady na to. Co byste řekli, pasuje to na to? Jakože docela jo, ale ne až tak moc. Takže půjdeme tady. Ano, to samozřejmě pasuje úplně originálně. Takže asi to bude tady toto. Zkusíme i ostatní. Tady toto by to mohlo ještě být. Peňažky, jo. No, mohlo by to být vlastně skoro cokoliv, jo. Ale spíš, no nevím, no uvidíme. Tady jsou věci, které to můžou být. Samozřejmě. Nějaký ty věcičky. A tady, co máme dělat. Takže tady jsou věci, jo, které tam můžou být. Takže může tam být ruka zombie, nějaká toto. Asi to ruka zombie bych tam chtěl, ta tam je.
Nevím. Takže lidi, já tohle dodat 30 sekund pod vodu a chvilku počkejte. Takže lidi, už jsem se vrátil, je to takové, takhle nějak to vypadá. Máme tady nějaký ty nástroje a tím to dneska budeme takhle vykopávat. Tohle je můj dobrý zážitek, protože tohle nebudu mít jednou, jo. To budu chtít i nikdy jindy. Hele, hele, hele. Máme první věc. Co to je? To bude ta čestka. Si myslím. To bude hned takhle ze začátku ta čestka. Ale mám, ježišmarja. Máme další věc. Hele, hele. Já to nechci nějak jakože rozbít, ale to nevím, jako jak mi třeba připadá. Jo, tady lidi, abyste to víc viděli. To tady přiblížím, zaostřím a tady něco je. Jo, je to čestka. Tohle je čestka, o, tak tohle vypadá hezky, o. Tady lidi už asi nic nebude, že to můžeme odložit a o. O, hoho. Máme tady hlavu a když se kouknem, tak ninja hlava je tady. Tady, takže budeme mít tady toho. Ten se mi taky jakože docela líbí, no docela. Tady máme jeho ruku. Jeho ruka, tady máme tu čestku rovnou. Pak taky ponoříme pod vodu. A potom tady máme jeho asi nohu, ne, tam bude možná zbraň, tak to, takže jo, ježišmarja, tady lítá, tyjo. Jsou lidi za osvětlení, hrozný, hele, hele, to takhle to vypadá líp, to osvětlení, o, jo, co to je tady toto? To je lidi, já nevím, počkejte, tady je jeho katana úplně velká. Mělo by se to vydlabávat, ale mu se to nechce. Tady je jeho noha a tady je jeho druhá noha. Takže toto už máme, počkej, ještě jeho druhá ruka. Kde je? Hej, druhá ruko. Ještě musím najít druhou ruku, protože tady nikde není. Všude můžu najít. Na nic jsem narazil. Aha, tak to ne. To nic nebylo. Lidi, já nemám jeho druhou ruku. Jo, teď tělo. Tak to trošku vyletělo tady. Musím najít tu jeho druhou ruku. Tady nic. Nic tady není, takže já si tady ten bordel budu asi sklidit a ještě to sklidím. Já se vám samozřejmě ozvu. Že proč bych se vám neozval? Takže chvilečku, pak asi pár sekund, počkejte. No vy to máte vlastně rozstřih, takže počkejte. Lidi, víc to našlo. A tady ty poslední věci, co tady máme. Teď toto si jenom otevřeme. Tady tím něčím.
No, nějak to udělám, no, hlavně to musím dát vyčistit to nějak a tak se vám jako zvonu. Tak čekejte. Jsem zpátky, víc to učíte, bo to nešlo. Tady máme to. To jsem teda otevřel. Můžeme se to rovnou postavit, takže toto bude určitě sem. Toto bude určitě sem. Samozřejmě, jako na divně to nějak nejde, počkejte, takže to asi nejde na ty nohy. Je to těžký docela. Nejdřív tam dáme teda tu hlavu. Teďka stačí tam dát tuto ruku. Ježišmarja. A nevím, jako kde má druhou ruku, takže počkejte. Takže lidi, se zpátky, tu ruku jsem normálně našel, takže to tady bude držet tu trofej, nebo co dostanem. Já to tak nasadit. Takhle, tak. To tady takhle necháme. Ježiš, mi zase odpadla ruka, super. Takový zdržování, takže to dáme sem, aby to tady takhle stálo, nestojí to super. Nestojí to nějak. Dáme to sem, prostě vzadu a dneme se na tu čestku teda. Já to už mám nachystáno. Takže je to takovýhle nějaký. Když to otevřeme, je tam takovýhle oranžový písek. A je tam k tomu tohle. A v tom je... Čekajte, no to si dáme víc světla. Toto, takže to máme do toho dát vodu. A počkáme, takže já to udělám tady rovnou, donesu si nějakou misku a ještě k tomu nějakou vodu, no. Tak počkejte. Takže lidi, je to takový srandovní, takový malá věc, takové velké věci. Takže dáme si to takhle, zaostříme, vlastně můžeme i přiblížit, stativ si dáme trošku vzoru a jdeme do toho. Aha, dobře, ona to nic nedělá. Počkejte. A už to tam je. Jejeje. Takhle to vypadá. A je to takovýhle. Tak co jiného by tam bylo, když to je ninja. Takováhle věc to bylo. A teďka stačí ho vymáchat v té vodě, počkejte. Trošku ho umyjem. Tak, dáme tam tu vodu. Takže lidi, já si myslím, že tohle bylo hodně dobrý video. Té flašky z Rosy vůbec nevšímejte, to nic. Musím furt opadávat ta ruka. Počkejte.
Takže vypadá to nějak takto. A takhle... Takhle tolik fejlou. A takhle do ruky. A takhle do ruky mu dáme tu věc, co byla v čestce. Ale ta ruka tam prostě, ono to má být takhle, lidi. Že ono to tam dáme takhle. Ale ono to nefunguje prostě, ono to je takhle prostě. Nevím, jak to mám udělat, ale prostě to tam má být. Takže lidi, nějak jsem to spravil, teďka už to tam jde, takže má to má to vypadat nějak asi takto. Tak to vezmu, aby to nespadlo. Takhle vypadá nějak ten padoleček, který je v tom. Takže nějak takhle. A uvidíme se u dalšího videa a zatím čau.